OK, takže čau, já jsem Nic a já vás vítám u prvního videa na tomhle kanále a tohle je video z modpacku, který se jmenuje Stoneblock. Jo. A my jdeme asi začít, tak máme tady questy. Máme získat nějaký kamínky. Jo, takže to získáme tak, že jakoby ničíme kámen holou rukou. Jo. Jo, máme to. A máme to získat 16, takže jo. Co pak je dál? Stone crafting table. Ten se craftí jak? Z cobblestone. Cobblestone. Jo, z těch stone pebble. Dobře. Tak. A máme crafting table, tak ho hodíme třeba sem. Máme další loot chestku. Ty loot chestky se asi otvírají, takže klikneme a... Black Lotus. Co je tohle? Okay. Možná si toho trochu ještě natěžíme. Tak, co potřebujeme teď? Tak. Jo. Quest. Hlína. Hlína se získává jak? Ježmarja, co to je? Jak se získá hlína? Jo, to je jenom chisel. Co je tohle? Hammer. Jak se craftí wooden hammer? Jo, takhle. A předpokládám, že... Jak mám vykraftit wooden hammer, když nemám dřevo? Počkat. Jo. A stone rod, stone. Jo, to se kraftí takhle. OK, tak jdem vykraftit. Počkat. Dobře, tak já si ještě natěžím víc. Jo. Tak. Takhle a máme ten stone hammer. Jo. Teď. Jo, to funguje jako krompáč. Takže nemusíme už získávat ty malý kamínky, ale můžeme to tady takhle krásně vytěžit. Jak se teda získává ta hlína? Tady je dirt. Tady. Z gravelu. A ten se získává jak? Tady k něčemu. Ježmarja. Pulverizing. Jo, zase tady hammer. Jo, takže když vytěžíme cobblestone hammerem nějakým, tak získáme gravel. A z gravelu pak hlínu. Tak to by mělo být asi jednoduchý. A natěžíme jich 10 těch gravelů, ať si potom můžeme udělat tu hlínu rovnou. Tak.
Jo, máme 10 hlíny. Zase tady máme tu loot 6. Je další Black Lotus. Stone Crook. Teď co? Jo, takhle cobblestone dáme a to se asi pak dozvíme, k čemu to slouží. No, každopádně dáme ten cobblestone tak. A asi začnu kopat třeba, jo, sem na tu stranu začnu kopat zdi. No, takže si dám vykraftit ten kruk. Tak, jo. To vždycky chvíli trvá, než se ty questy splnějí. Tak, další čestka, co? Co to je? Počkat, co to je? Ultimate Furnace. Počkat. To je jako nějaká pec? Vypadá tak normální pec, akorát víc černá. OK. To by mě pak zajímalo, co to bude dělat. Máme dál za quest. Sapling, ježišmarja, od každého saplingu 4? Jak tady mám sakra získat sapling? Jo, tohleto asi úplně ne, to je... Market. Dobře, jak se craftí market? Dobře, na to potřebuju dřevo. Jak mám získat sapling? Kruk. Když použiju kruk na hlínu, tak mi to může dropnout sapling. Okay. Tak na to mi určitě 10 hlíny stačit nebude, ale to nevadí. Tak třeba mi padne aspoň od každého saplingu jeden. Zákon to vypadá. Ne. Tak. Podívám, který se to mi chybí. Chybí mi bříza. Čekat. Jasně, oak, birch, spruce, jungle, dark oak, acacia. Já se podívám, který saplingy mi chybí. Jo, birch mi chybí. OK, tak ještě víc kamene. Tohle. Máme tu hlínu, tak ji vytěžíme tím krukem a tam doufám, jo, tak máme bříze, super. Dobře, tak. Si půjdu asi zvětšit tady k základnu. Tak. Tyhle ty 3 už mám splněný. Ještě 3 saplingy na max potřebuju. Dobře, ještě jakoby od každého toho saplingu potřebuji mít 4. To je, nevím jak těžký, ale doufám, že to bude jednoduchý. Tak podívám, co je tady všechno za questy, to jsem se mohl taky podívat. Abych se tak nějak jako podíval, co mě tady všechno bude čekat. OK, tohle už mám splněný, tak. Samozřejmě, že mi nic nepadne z těchto 2 saplingů, že ano. Proč by mi taky mělo padnout něco? No. Jakože ten spruce sapling jako asi bude jednoduchý a... Tak, já už jsem to teď všechno předělal a teď to jdu všechno předělat ještě tím krukem. Tak co mi schválně padne, to by mě vážně zajímalo, protože jako jestli mi nepadne ani jeden ten dark oak, tak to než to ne. Aspoň jeden, kdy mi padne. Yes. OK. Pojď, dark oak. Yes, splněný. Tak já to tady ještě vytěním tyhle ty. A tuhle tu hlínu si nechám, protože
Bych na ně mohl pěstovat ty stromy. Tak. No, ještě 10 hlíny mi zbylo. Tak, kde bude prostředek? Já nevím. Tady bude asi nejvyšší ten strop. Jo. Tak asi klasický. Tam, nebo co máme za quest? Klejmeme si tu čestku. Jo. Dřevo. Jasný, tak to bude jednoduchý. Akorát budeme muset možná dlouho čekat, ne? A co je tohleto? To je floral fertilizer. Jo, na to potřebuju barvivo, ježmarja. A bone meal. Dobře, tak jestli se zasadím ten, zaplenka, jdem čekat. Počkat, co? Počkat, já... Ne? I když kolem toho sprintuju, tak to roste. Tak to dostává bone meal, a co když shiftuju? A jo, ono to dostává bone meal, když kolem toho běhám, nebo... Yes, hned mi z toho padlo, počkat. Já nemám žádnou sekeru, takže to bude získávat docela blbě. Asi tady vytěžím asi tyhle ty dřeva a vykraftím si sekeru kamennou možná. Jo, to bych mohl vykraftit kamennou sekeru. No, 2, 3. Musí to tady být aspoň trochu uspořádaný, ať mi to nerve v oči, když tady jsem. Tak, sekera. A bude se to těžit hned rychleji. Tak. Ano. Jo, ono to takhle krásně i opadá. Lamot, pěkně. Je to. Super. Máme quest. To vejde, že jsem nadšený. Mě zajímá, k čemu je tohle. Když já jsem dám třeba jako 3 ty a dám tam třeba tohle. Co? Počkat. Co? Jak? No tak si jdem vykraftit točky asi. Tak jo. Já si to tady nějak osvětlím. Tak jo. Tak já si to tady takhle vytěžím a kraftím si asi i kamenný krumpáč. Tak. Jsem takhle palivo. Tak. Ktyčky udělám a krumpáč vykraftím. Tak. Co máme dál za quest? Tady si klejnu odměnu. Truhlu, ok. Tak čestku vykraftím. Tak. Čestka, super. Mám si kam odložit ty saplingy, takže čestku si dám. Počkat, já jsem otevřela, co mi to padlo? Fire resistance na 8 minut, a dá se to použít 6krát. Z té druhý. Co to je? Epic bacon. Počkat. To mi přidá celý hunger a celou saturation. OK. Si dám asi ty saplingy. Možná i to dní si tam dám. Co mám za questy teď vlastně? Ještě si otevřu tohle. Co to je? Attack damage 1000 plus. Počkat. Já tady nemám žádného moba, na kterém bych to mohl vyzkoušet. OK, to je... A jaký to má looting? To má looting 25, nice. Dobře, tak tohleto... Já nevím, to se podle mě bude hrozně rychle ničit, ale... Ne, unbreakable.
počkat. Takže tohle je tohle je meč, který má looting tak vysoký, že mi z těch mobů bude padat maximum, co? Co? Dobře. Co máme dál za questy? Tinkers. OK. Jak se kraftí tohle? Jasně. Počkat, jak se kraftí tohle? Jasně, tyčky a plenky. Dobře. Tak jo. Tak to můžeme udělat. Tak, počkat. Mečkem si to připnu, tak já si tady připnu všechny ty věci. Tak a teď doufám, že to tady... Ne, nemám to tam. Dobře, tak... Jak se kraftí tohle, jasně. Plank, tohle crafting table, workbench, jasný crafták nějaký. Tohle, jasně, log. Jasně, tohleto je tohleto, OK. Tohleto je čestka s tím patternem. A tohleto, dobře. Tak je tohleto se hodí. Takže, dobře, vykraftíme si 2 čestky. Počkat, tady to dám sem. Dobře, tak. Tato jedna. Tohle. Počkat. Tak, tohle. Tohle. A tohle, takhle. Čestka a ten pattern nahoru. Jo, a ty patterny mi už chybí, takže si vykraštím ještě trochu dřeva a takhle to bylo. Jo. Takhle, dobře, a ten krafťák teda. A počkat, co je crafting station, dobře. A z toho, jo, tool station, dobře. A jo, teď mi chybí, ne, dobře. Tinkers. Jo, mám to. Počkat, co je tohle? Manuál nějaký. Tinkers Construct. Dobře. OK, to je na mě moc pokročilý. Tak, co nám padne? Nějaký ringy. Nějaký mana věci. OK, to si hodím do česky. OK. Tak si jdem asi někam tyhle ty všechny pracovní stolky položit. Tak třeba, já nevím, tady budeme mít nějakou místnost s těma pracovníma stolkama všema. Tak já si to tady takhle vytěžím a postavím si sem asi ty pracovní stolky. Tak. Pattern chest. Part chest. Protože ty čestky nevím, jako k čemu je využiju. Asi jo, můžu tam dávat tyhle takhle věci, dobře. A tady, co? Part chest, to je asi na nějaký části, dobře. Tohle, to je part builder, tohle je... Jako tady si můžu vybrat jako třeba tohle creepera a jo, můžu mít nějaký pattern, dobře. A tohleto, to OK. A ten krafťák. Ten krafťák já si tady vytěžím s dovolením a můžu z tohohle krafťáku udělat tam ten krafťák taky z Tinkers Constructu, abych to měl jako, jo můžu, abych to měl jako takhle všechno při sobě. Počkat, ono se to,
ono se to takhle spojilo a mám to tady takhle všechno daný. OK. Tak to jo, tak to bych mohl tady mít třeba jenom ten krafťák a ten zbytek bych mohl mít někde ve zdi danej. A pak, když bych otevřel ten krafťák, mohl bych si tady najet přesně na to, co bych potřeboval. To je dobrý. A když si najdu třeba na tohle, tak jo, dobře, tak. Tady tak. Co máme dál za questy? Jsme tady. Dobře. Počkat, to je co? Clay, sand, gravel. Jak získám clay? Dobře, z clay ballů. Z dustu a vody. Počkat, co je dust? Z písku. Jak získám písek? Slepice? Ze slepice získám písek, dobře. Hammer. Z hlíny získám písek, aha. Tak to jo. Co je tohle? Z hlíny získám písek. A jak získám ale vodu? Jak získám vodu? Mě zajímá, jak získám vodu. Dobře. Chápu, v tomhletom. Wooden crucible. Dobře, co máme za quest teda? Jo, tady mám ten wooden crucible dokonce. A mám tu i quest na clay. Stringy. Jo, jasně, když zničím... tak to mi mohl padnout nějaký ten červík, který je na to potřeba, ne? Si vezmu tady k tohleto. Měřím si zase prostředek, tak. Tohleto a... necháme tady vyrůst strom. Jak nechce, tak. Už vyrost. A jdeme začít. Odstraňování stromů. Padají mi z toho asi i saplingy. Docela dost mi z toho padají saplingy. Normálně bych nečekal, že mi z toho bude padat tolik saplingů. Strašně, jak z toho padají ty saplingy normálně. Normálně farma na saplingy tohleto. Další. Jo, červík už mi padl, tak já ten strom asi dotěžím a asi vysadím novej a až z toho novýho udělám ten strom na stringy. Dokonce 2 červíky mám. Dobře, tak já jdu stěžit strom a znovu jsem zasadila a jdem shiftovat. Tak a teď to tam musím takhle zasadit a teď musím čekat, jo. A ono to pomalu zbělá. Dobře. Tak. Necháme to tady a koukneme se na další nějaký questy, co máme. Jasně, já musím ten string. Mob farm, dobře. Automob farm. Takže tady očividně budeme farmit i moby. Nether star, ok. Extreme crafting. Neutronium dust. Infinity catalyst. Infinity armor. Infinity ingot. World breaker. OK. To je docela power generation, jasný. Tady jsou různý typy generování energie, asi. Dobře, to jde úplně mimo mě zatím. Mystical agriculture.
Jasně, tady jsou nějaký mystický tady sídy, semínka, věci. PC, my máme tu Ultimate. Teď je ta nejlepší pec, OK. Mě zajímalo, jak se kraftí. Storage. Co pak tady máme za storage? Nějak storage drawer. Controller. Nějak. OK. Ježišmarja, jak získám železo, by the way, tady? Jasný, ze slepice zase, tyjo, to je strašný. Slepice prostě. Z nějakých loot bagů získám železo, OK. 4 kusy železa získám z loot bagů. OK, ale jak hlavně získám tady železo? Protože, jako, jak prostě ho mám získat? Jo, tady jako sice jo, ale třeba už na to železo. Z čeho se vysmeltí třeba železo? Iron chunk. Jsou tady samý dusty anebo orečka. Jak získám orečko železa? Iron chunk, počkat, ten iron chunk. Iron. OK. A to se z písku v nějakém tom sivu, co je heavy, kompres. Jo tak, takže z kompresovaných věcí. Aha, jasně, v nějakém sivu z písku a z grevlu dokonce i, OK. A z grevlu získáváme i diamanty. A i nějaký tady Co? Počkat, to je bedrock prášek. Ono už to stalo. A teď bych to měla asi vytěžit krukem. Jo, krukem. Dobře. Tak jo, tak to vytěžíme krukem a budeme mít stringy asi do konce života. Nebo dokud neobjevíme ty zázračné slepice, které generují věci. Co vlastně dají pak taky získat stringy třeba. To mě taky z těch slepic se budou dát získat. To mě zajímalo, jak se budou získávat z těch slepic. Jako to si prostě slepice stoupne a snese místo vajíčka třeba, já nevím, diamant. To je docela vtipný, jakože prostě slepice snese diamant místo vajíčka. Tak. OK. A co teď? Si vyberu, jo, ještě Draconic Evolution, žmaria. Co to sakra je? Prenadlo Project E. Ježišmarja, nějaký tady kámen mudrců z Harryho Pottera normálně. Tak, ale tady máme hotový tohle. OK, claimnu si tady tohle loot crateů, nějaký další boosty z mechanismu, jo. Tady je mechanism normálně. Tak. Mob farming. Dobře, jako s naším mečem tady, který je nezničitelný a zabije pravděpodobně každýho na jednu ránu, to bude asi jednoduchý, ale nevím, no. Tak, save. To je co? Dobře. Oakwood planks, slaby, dobře, a tyčky, dobře. Tak jo, tady mám krafťák. Dobře, tyčky. Slab. Tak. OK, a tohle. Sieve. OK. Já bych asi na tuhle stranu zaměřoval nějakou naší asi industriální zónu trošičku. Dobře. Klejnu si tady rebarb a silk mesh. Dobře, to se kraftí jak? Jo, takže jakoby takovej
block of string. OK. Tady krásně ještě něco bylo, to mě vůbec nezajímá, protože my tady máme silk mesh a pokud si dobře vzpomínám, tak přesně takhle se nějak získávalo to železo, ne? Počkat, co mi padne. Počkat. Tak. Počkat. 5. Jo. Tak. OK, co máme za questy? Tady máme tohle. Flint mesh. Ukrucit rovnou. A to je OK, to možná vykraftím. Já furt chodím sem, protože jsem zvyklý, že je tadyk. Ale on je tadyk. OK. Tak já. No tady i ukrucit. Dobře, tak já ty questy nějak speedrunu, co mi tam z toho. Tak to je co? Ultimate Speed Upgrade. Extra Utilities. OK. A co tohleto? To mi padne. Další tohleto naše použití. Speedka 2 na minutu 30 a jako 6 použití. Jako, já nevím. Je to moc OP asi ty čestky. Jako ten meč. To je jako asi ne. Jak se dělá tohle? Z flintů, dobře. A flinty ty se získávají jak? Asi když si vezmu gravel a ten gravel rozbiju, tak získám flint, asi ne? Jako takhle a budu, ježišmarja, to bude na dlouho. Co se z toho dělá vlastně? Co se kraftí z gravelu? Nedá se nějak vykraftit flint třeba? Jo, dá. Jeden, ale... Čekaj. Nedá se z toho třeba někde něco udělat? Jo, v sivu tady. Jo, když to přeseju, tak na to mám nějakou šanci, že mi z toho padne flint. OK. Tak to jo. Tak já jdu přesívat. Tady jakoby držím jenom a čekám. Co, padlo mi něco? Dobře, další věc mi padlo. Něco dalšího mi padlo. Já si to asi takhle předělám a budu mít 1, 2, 3, 4. Už mám 4, takže můžu vykraftit ten flint mesh a počkat. Takhle, jo, můžu to z toho takhle vyndat, když podržím shift a pak kliknu pravým tlačítkem. Počkat. 1, 2, 3 stringy a mám z toho 2 stringy. Může mi to někdo prosím vysvětlit v komentářích? To by mě vážně zajímalo, jak to funguje. Tak, flint mesh. A mám i quest splněný, tak. Tak jo, přesejeme těch 6 gravelů, doufíme, že nám z toho něco padne. Flint, jo, ten úplně nepotřebuji teď. Další, ježmarja. Tak. 8 železna, můžu si vykraftit železnou motiku, OK. Tak jo, tak. Já bych tady asi ten první díl ukončil už. Děkuji vám za to, že jste se koukli, nezapomeňte dát odběr a uvidíme se asi zase někdy, takže čus!